Ahoj čtenáři a fanoušci knižního banketu zvláště. Už jste dali odběr? Tak jo, duben. Wrap up za duben. Tohle bude masakr, protože v dubnu se mi podařilo přečíst neuvěřitelných 9 knih. K tomu ještě 5 audioknih a 4 komiksy, takže na tyhle ty věci bude zase zvláštní video. Ale když vidím tady vedle sebe tuhle tu hromádku, abychom se vůbec vešli do jednoho videa, vezmeme to fakt mega letem světem. A pokusím se každou knížku zhrnout, řekněme, do minuty maximálně 2, abychom tady nebyli až do zítra. Takže 9 knížek, které jsem přečetla za duben 2020, jsou právě tady. A první z nich je knížka Geek Girl od Holly Smail, což je, jo, taková holčičí feel good romantiárna, hrozně hezká věc, hrozně rychle se to četlo a je strašná škoda, že toho u nás nevyšlo víc, protože v originále to má daleko víc dílů, tady do češtiny byly přeloženy, myslím, jenom 2. Zápletka je taková poměrně jednoduchá. Školní třída jede na jakýsi módní veletrh a jedna z děvčat chce strašně moc se stát modelkou, aby si ji tam vyhlídli, no ale zrovna si tam vyhlídnou tadyhle slečnu Mimoňku, protože je taková krásně mimoňkovitá a vlastně týhletý holčině se teďka rozjíždí v podstatě snová kariéra její nejlepší kamarádky, je to trošku napitel, potkává tam nějaký hezký kluky, do toho si řeší nějaký rodinný problémy. Opravdu je to knížka, která se dá zvládnout za odpoledne a pro svou cílovou skupinu bych řekla, že je to fakt dobrá věc, neskutečně vtipná. Asi se jí vyhněte, pokud už vám bylo 12, ale jo, mě to bavilo. Teď trochu něco dospělejšího. Královský slib. Hele, ta obalka je hrozná, já to vím, ale je to převyprávěný příběh Kateřiny Aragornské. Filipa Gregory se vyloženě specializuje na převyprávění příběhů Tudorovců a válek bratranců, válka růží, prostě tohleto historické období v Anglii. Královský slib je tedy příběhem především Kateřiny Aragornské, která byla španělská princezna, kterou provdali do Anglie a celý život byla vychovávána, aby se stala královnou. Ale bohužel její vyvolený, tedy od dětství zasnoubený princ Artur záhy po svatbě umírá a ona tedy musí nějakým způsobem dokázat, že manželství nebylo konzumováno a ona si mohla vzít jeho mladšího bratra Jindřicha. No a potom už teda začíná ti známí Tudorovci, které znáte ze seriálu, ale konec konců Královský slib byl také zfilmován. Seriál se jmenuje Španělská princezna a mě se hodně líbil. Tady u téhleté knížky je to maličko jiné než ten seriál, přestože tedy autorka spolupracovala i na tom seriálu a ta druhá půlka už byla potom taková trošku rozvleklá, ale minimálně ten začátek. Taky mě to poměrně dost bavilo, prostě škoda jenom těch příšerných obálek. Třetí knížka, mám tady Kindle. Znamená to tady jedno dílo, které jsem četla jako e-book. Byla to knížka, kterou jsem si v dubnu koupila a hned jsem ji přečetla, a to Případ alchymistovy dcery od Teodory Gossové. Tohle je hrozně zajímavý příběh svým nápadem, protože se v něm potkávají dcery známých postav z různých románů, takže je tam dcera Jekylla a dcera Hyda, je tam děvče od Morrowa, je tam Justine Frankensteinová, prostě několik děvčat, většina z nich jsou potomky jiných literárních postav a objevuje se tam například i Sherlock Holmes, samozřejmě s doktorem Watsonem. Ovšem, tahle knížka má úžasný nápad, dokonce v průběhu toho vyprávění ty dívky do toho nějakým způsobem zasahují, aby něco dovysvětlili, takže vlastně ten souvislý příběh je občas přerušen takovými vysvětlovacími, dost často vtipnými komentáři, poznámkami. V tomhle smyslu, jo, je to zajímavý, ale prostě ten příběh jako celek poměrně dost skřípe, je to místy zdlouhavý, takový, nevím, hrozně jsem si přála, aby se mi to líbilo, ale nějak to není to ono, co jsem od toho čekala. Jsou tam zajímavý nápady, ale nevím, možná to nazvat nevyčerpaným potenciálem. Tahle ta knížka má v originále další díly, další pokračování. Byla bych moc zvědava, jak to s těmito dívkami bude dál. Ovšem, nejsem si jistá, jestli vydavatelství koupí a přeloží a vyjdou u nás i ty další díly. A jdeme na další knížku. Sívole a ne Vandráci na cestě střední Amerikou. Tahle ta knížka má v současné době takovou zvláštní pachuť, protože on ji doporučuje Miloslav Stingl, nedávno zesnulý známý cestovatel a dokonce i tito muži, kteří cestovali tedy střední Amerikou, od něj dostali speciální úkol a je tam o něm několikrát zmínka. Jedná se tedy o 3 muže, 2 z nich jsou známí herci, a to Jan Révaj a Pavel Liška, a potom je tady filmař Hynek Vinard. Tato trojice, každý na své motorce, vypravili se do Panamy a projeli po takovéto nějaké trase střední Amerikou do Mexika a tohle to je tedy jejich příběh. Ta knížka je hrozně zvláštně graficky zpracovaná. Každý z nich tam má svoji barvu, takže jsou tam krátké odstavce, které
vždycky je jakoby záznam z jejich nějakého deníku a je celkem fajn sledovat, jakým způsobem každý na třeba i stejnou událost se dívá jiným způsobem. Plus samozřejmě různé fotky z toho natáčení, grafická úprava, v tomhletom smyslu si ta knížka opravdu vyhrála. No a tím, že oni na té cestě byli skoro 3 měsíce, tak ten konec už je takový trošičku tragický, takový smutný, kdy oni opravdu přemítají o tom, co je to ponorka a jak se jim stýská po domově a tak dále. Strašně jsem si přála, aby mě ta knížka bavila, ale nejsem asi typ pro cestopisy, prostě četla jsem jí hrozně dlouho, až mě to samotnou trošku mrzelo. Myslím si, že by si zasloužila trošku větší zájem a i pokud se podíváte tedy tady na Vandráci Vagamundos, mají svoje webové stránky a dá se tam k ním koupit i nějaký merch. A pánové tedy v době před koronavirové pořádali i sérii přednášek. A samozřejmě vznikl z toho dokument, což bylo to, co tam celou dobu dělali, prostě natáčeli. Takže pokud máte rádi ten dokument, tak tady k tomuhle tomu si můžete přečíst i ty věci, které stály při té tvorbě v pozadí. A je tady Sexy mlékař. Tady to vezmu hopem, protože na to najdete speciální video. Byla to tady knižní štafeta. Erotickou literaturu normálně nečtu, ale musím říct, že mě to vlastně celkem bavilo. A protože je to vtipný. Jo, je to trapný, ale je to vtipný. Takže v rámci žánru asi dobrý. Já jsem tomu dala pěkné 3 hvězdičky a více se dozvíte v tom samostatném videu. No, potom to chtělo něco vážnějšího. Takže Murakami a Norské dřevo. To byla knížka, kterou jsem si vyloženě vychutnávala. Další ze série podivných asijských knih, jak jsem o tom mluvila. Hrozně jsem si to chtěla dočíst a mě to prostě sedlo v tu chvíli. Ta nálada, taková atmosféra, smutek a přemítání a konec mládí a to všechno tam je. Takže jo, a i když spousta lidí, kteří mají Murakamiho načteného, tvrdí, že je to jeho nejslabší kniha, tak jsem teda zvědavá, co na mě čeká v těch jeho známějších dílech. Underground. Knížka Františka Kotlety. No, asi není potřeba představovat. Je to takové trošičku jiné než klasické kotletovky. Možná malinko méně sexu. Svět, do kterého Franta Kotleta tentokrát zasadil svůj příběh, je takový možná malinko netypický. Je to vlastně vzdálená budoucnost, která není tak úplně postapokalyptická jako ve Spadu. Je taková postapokalyptická svým vlastním způsobem. Prostě obrovské věžáky a čím výš žijete nad Prahou, řekněme, tak tím je to lepší, to znamená spodina žije dole a většina toho příběhu se odehrává právě v těch nejnižších patrech Prahy. Underground, takže až pod zemí. A v nich se vyskytují tady tyto lepé děvy, což jsou čarodějky. Jsou to holky, které na sobě mají různé implantáty a umí s nimi dělat rozličné věci. No ale hlavním hrdinou je Petr Vachten, což je bývalý policista, který dostane za úkol tyto čarodějky chránit, protože na ně někdo spáchal jakýsi atentát a vůbec. Takže je to taková i napůl detektivka. Knížku jako takovou jsem četla poměrně dlouho. Já jsem ji rozečítala jako e-book, ale nakonec jsem přeci jenom sahla tady po té papírové verzi, v té jsem byla schopná ji dorazit. A přiznám se, že jsem teda malinko ji dočítala na sílu, ale nápady, které tam jsou a jakým způsobem František Kotleta některé situace řeší, tak mě vlastně baví. Takže já nejsem úplně schopná říct, co vlastně byl ten hlavní problém, co mě u té knihy nedokázal udržet. Možná to byla zrovna nějaká nálada, nastavení a tak vůbec. Každopádně, pokud jste fanoušky Františka Kotlety, tak Underground už stejně nejspíš máte doma. A pokud hledáte něco trošičku odlišného, než prostě František Kotleta píše, například jste zkoušeli některou z jeho jiných sérií Vlci spat a neseděli vám, tak tohle to je zase něco malinko jiného, takže mu můžete dát další šanci. A mám tady Temnou krásu. To je knížka, kterou byť mám v této úžasné papírové formě. Tak já jsem ji četla teda taky jako e-book, protože mě se prostě v těch e-bookcích tyhle ty věci čtou lépe a radostněji a rychleji. Tady tenhle ten konkrétní výtisk mám podepsaný od autorky, který jsem takto podepsaný už koupila na posledním humbuku. Chtěla jsem tu její pozdější knížku, v té době nový ten zlodějský tanec. Akorát, že než jsem se dostala do toho obchůdku, tak už nebyla. Takže jsem vzala aspoň Temnou krásu, celou tu trilogii mám jako e-book, takže teď mám teda i třetí díl trilogie jako papírovou knihu. Já jsem si strašně chtěla přečíst ten zlodějský tanec, ale věděla jsem, že bych si tam něco vyspoilovala, takže z toho důvodu jsem se teda jela nejdřív si honem rychle dorazit tady tuhletu trilogii. Ten předchozí díl jsem četla loni v létě, někdy v srpnu, v září a přiznám se, že byly tam věci zejména na začátku, které jsem si úplně moc nepamatovala. Takže navázat nebylo až tak snadné, nicméně když jsem se chytla, tak v pohodě. Většina té knížky utíká neskutečně rychle, zase je tam prostě silná hlavní hrdinka, která tentokrát už ví, co chce a je to fajn. Jsou tam dva kluci, jeden tady ten bývalý vrah a druhý tady ten budoucí král. Vlastně ten příběh plyne pořád dál, tak jak to bylo nastaveno v těch předchozích knížkách a čte se to velmi rychle, dobře. Ovšem, samotný závěr knihy se přiznám, že mě úplně neuspokojil,
protože prostě autorka vymyslela takové řešení, které mi přišlo jako hrozně, hrozně prvoplánové. Prostě udělala bych to tak, aby jo, možná, že by ty postavy potom neskončily, ne, nebyl to happy end, ale že by někdo opravdu musel něco obětovat, musel by toho obětovat daleko víc. Takže, temná krása, zajímavé čtení, na to, že ta knížka má asi 500 stránek, jsem ji přečetla opět za prodloužený víkend, takže říkám svěžné čtení, ale nebude to patřit mezi moje top knížky, rozhodně. A jdeme do finále, mám tady Bestii od Marka E. Pochy. Taky knížka, kterou jsem si kupovala nedávno a už ji tady mám přečtenou. Příběh skutečného vraha je tedy podtitul této knihy. Jedná se o příběh, který je inspirovaný skutečným vrahem, který teda žil na konci 80. let a byl to poslední člověk, který byl v tehdy socialistickém Československu popraven za zrůdné činy. Ovšem Mark E. Pocha si ho vzal do současnosti, do současného Slovenska a nechává ho teda vraždit současné studenty. Středoškoláky. Ta knížka je opravdu hodně, hodně krvavá. Místy až nechutně krvavá. A nejsou to jenom tady ty dva řádky vzadu na obálce, které by vás na to měly upozornit opravdu. Pokud jste slabší povahy, tak tohle to nečtěte. V té knížce nejsou teda jenom vraždy a podobné věci. Různé týráníčko, znásilněníčko a podobné. Autor se tam snažil dostat i jakýsi příběh, abychom, řekněme, pochopili toho vraha. Je tam i jakési vyšetřování, ovšem to je takové dost přímočaré, takže vlastně jo, jde tam hlavně o ty skutky samotné a o, řekněme, dětství a dospívání toho hlavního hrdiny, ne, prostě tady té Bestie, toho vraha. Ta knížka je natolik silná a ostrá a možná nechutná, že se jí slovenský vydavatel zřekl, odmítl ji nejdřív vydat, takže vlastně tady ten český překlad ve vydavatelství Karkosa vychází jako první a teprve posléze, když se toho teda chytili Češi, tak se Slováci uvolili to vydat, takže možná, že to vyjde i na Slovensku. Inu, horory moc často nečtu, mám tady od Marka ještě další knížku, jeho předchozí, takže jo, asi se do ní pustím. V tu chvíli, kdy jsem ji dočetla, jsem z toho byla hodně paf, jak se mi to rozleželo, začala jsem v tom vidět ty chyby, ale pořád jako jo, prostě pro příznivce hororů, pokud se nebojíte těch nechuťáren, tak jo, můžu doporučit. A to bylo 9 knížek dubna. No, nakonec jsem to nezvládla za minutu každou, ale to se prostě nedalo, protože mnoho z nich je úplně úžasný. Samozřejmě chystám další videa, takže pokud jste se ještě neupsali, tak to nezapomeňte udělat. A já zase nepravidelně, ale určitě něco přidám. Tak, pro tuto chvíli vše, mějte se krásně, ahoj!